Dick styl. Já zítra do práce nejdu, po mě bolí podpaždí, po mě bolí kotníky, já zítra do práce nejdu. America loves me. Latte. A já jsem Malfoy. Draco Malfoy. Bojíš se? Trénuješ balet, Potre? Otec s vámi zatočí! Jak to se mnou mluvíš? Špinavá mudlovská šmejtko. Ty umíš číst? I wanna but I'm broken hearted. Cry, but I like to party. Touch, but I got nobody here on my own. I wanna but I'm broken hearted. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, man. Oh my god. Co děláš zas? Ona si natáčí jak prší, prostě. To je nemoc, to je už nemoc. To je už fakt nemoc. Chtěje jak prase, no. Takže co, tak Nechci si Uno. teď natočit ještě ven třeba. No ještě do druhého okna. No ale to teda fakt je. Kdyby tam pršelo víc, že? To nikdy neviděla pršet. Mami, to jsi nikdy jako neviděla. To jsou totiž provazy. Můžeš jít hrát. To jsou provazy. Podívej se tam, vůbec nejsou vidět ty stromy. Půjdeme ven na zí. Půjdeme na zí ven. Na tebe čekáme. Už jdu. Every morning just the same, since the morning that we came to this poor provincial town. Good morning, Belle. Good morning, Monsieur Jean. As if you could outrun me! I'm designed to kill. I don't care. And her name was Maleficent. Oh, come on, that's funny. Keep going. Juki? Chceš pivo? Žubu. Dobře. Dobrý den, já jsem nějaký Oliver. Teď mě pálí jak cecky. Vrátíme se k věci. Díky mi Oli, já jsem jakoby z Prahy z žáku, což je kousek od Mosváku, jakoby někdy u Karlova Mostáku. To byl jakoby vtip. Byly svátky Vánoce, já jsem trochu zavoněný, vím to o sobě. Valerie je moje partnerka, já jí říkám Valerie, mi řekla, hele, máš ty faldičky? Já říkám, okáčko, chápu to, respektuju, fixuju, tak jsem se šel za váma poradit. Jestli byste mě nedala nějakýho kondičního trenéra, aby ze mě ten tuk dostal nějak takhle ven a už to ve mně bublá.
Ano. Nedala byste mě teda nějakýho trenéra, aby jsem svoji etapu svýho života posunul o krůček dál a řekl si ze zrcadla: Oli, ty seš topovka, to je jako by můj název Libovka.